Ahoj abičkáři, já jsem Honza Weber, sedminásobný mistr světa ve footbagu nebo v hakisáku, chcete-li, a rád bych vás naučil jeden trik, který se jmenuje zeměkoule, cesta kolem světa nebo anglicky around the world. Je to jeden z nejzákladnějších triků, který můžete s hakisákem dělat. Úplným základem a začátkem toho triku je položit míček na nohu a obtočit ho ve třech fázích. Pojďme si to napřed ukázat jako celek. A teď si to rozfázujeme. První fáze je výhoz míčku z nohy. Nevyhazujeme rovnou nahoru a potom neobtáčíme. To se nedá stihnout, ale naopak míček po vyhození rovnou začínáme obtáčet. To znamená, že obtočení první jeho polovina probíhá zároveň s výhozem a potom se pod míček vracíme nohou. První fáze výhoz, druhá fáze dostat se na druhou stranu, třetí fáze dostat se pod míček. Ten se může buď kopnout, nebo zase zastavit. Takže pojďme. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Můžeme obtáčet i druhou stranou. To znamená, první část je obtočení, druhá část dostání nohy za míček a třetí část dostání nohy pod míček, kde opět buď kopeme, anebo stejně jako předtím zastavujeme. Samozřejmě strany i střídat a mezi pokročilejšími triky je potom i obtočení. Dvojité. Když se naučíte triky základní, samozřejmě jsou potom i triky pokročilý. Ty vypadají takhle. Rád bych vás pozval na svůj web www.honzaweber.com, kde najdete víc videí a další rady, tipy a triky. Mějte se hezky, ahoj!